Přátelé, já vás zdravím z naprosto netradičního místa. Jak můžete vidět, právě jsme v autě a jsme v autě, který je na cestě do přístavu. Protože dnešní video sice bude jako z výletní lodi, ale bude to trošičku jiná výletní loď, než jsem vám ukazoval doteď. Protože jak jsem říkal, jako byli jsme na průměrné lodi, pak jsme byli na těch levnějších a tak, a teďka vám ukážu něco z toho, jako z té opačné části cenového spektra. A samozřejmě součást toho je, že jako člověka přivezou. Pan řidič říká, že možná až úplně k lodi, ale já si myslím, že nás někde zastaví a kus budeme muset dojít. Ale držte mě palce, protože teď to bude zase něco úplně jiného. No a přátelé, tamhle už můžete vidět naší loď. Resilient Lady, Virgin Voyages. Strašně zajímavý design tohleto. Přátelé, dobré zprávy a trošičku méně dobré zprávy, ale furt dobré zprávy. Normálně bychom měli jet až k lodi, ale bohužel jsme tu půl hodiny dřív. Takže jsme dostali poukázku na kafe s tím, že máme jít na kafe a pak nás vemou na loď. Hele, tohle je paráda. Jako asi chápete, že tohle je trošičku jiný kruz. A já vám pak vysvětlím, o čem to je. Jo, ty z vás, který znají Virgin Voyages, který vědí, proč nás tam měli odvíz autem až tak, tak asi ví, o čem to bude. No a ty z vás, kteří to nevědí, tak můžete se těšit na něco hodně zajímavého. No. Peněženka krvácí, ale proč ne? Jsou Vánoce, ne? Teďka tady čekáme v kavárně, než bude loď připravená. Říkali tak 20 minut tohle. Teďka za náma přišli a řekli, víte co, tak pojďte, můžete bordovat teď. A my jsme si zrovna objednali kafe. A zrovna jsme si objednali další věci. Takže teď si dáme kafe, muffin a můžeme bordovat. To, ale tohle je fakt jako hodně velká paráda. My máme parní stroj, úžasné síly zdroj, a že náš jen jatatá. Spustíme parní stroj, úžasné síly zdroj, pro každého njatata. Přátelé, hele, tohle je fakt dost dobrý. Už jste asi pochopili, že jako tady to je trošičku víc na pohodu. Hele, funglová loď, já vám pak o ní něco řeknu. Tohle je dobrý. Tohle je fakt jako dobrý boarding. Takhle nějak si to člověk představuje. On si pěkně vůní, koukejte, co umí náš parní stroj njatata. A jak si tak zpívá, páry nám přibývá s tou písničkou njatata. Tak přátelé, tohle je naše kajuta. Takhle se to odevírá. No a tady bydlíme. Jak jsem říkal, trošičku jiná tá, no. Typo. Mazec. Hele, proč nám říkají Catherine Ashley? Možná nám sem dají dva lidi další. To je slušný tohleto. Ach jo. Jo, ale dobrá kajuta, ne? Hele, jo. Na to se podíváme potom, jaký tady mají výběr muziky. Jo, moje tady je gramec a všechno. To je paráda tohleto. Hele, už jste někdy viděli to? Čupo, koupelna se sprcháčem. Hele, pak si to prohlídneme nějak víc. No a prej máme i balkón. Tak nějaký lehátka, houpací síť, sprcha vlastní. To z 15. patra, fuj tajbol, jako. No a Melbourne v pozadí. Jo, přátelé, Virgin Voyages, Resilient Lady. Vítejte na palubě. No ale přátelé, to koupelna na lodi, jako. Jo. Vanu jsem nechtěl, ale to máme sprchový kout s výhledem, jo. No je mazec, tohle. No, záchod. Jo, jako tohle se dá docela, ne? A to ještě, kdybych vzal ty větší kajuty, tak ty větší kajuty tam nemají jenom gramofon, ale mají tam i normálně naladěnou rockovou kytaru. Což jako to je totální mazec.
No přátelé, hele, další perk, který je, protože teďka tady za náma byla paní, jak se, jako agentka, která se u nás teďka tady stará, tak máme kompletně zásobený zdarma minibar. Neříká paní, ale je to opravdu minibar? On říká, jo, je. Tady je přesně, hele, Red Bull je tady. Tak přátelé, jdeme se podívat na palubu, no. Ale já se omlouvám, zase prostě bude vítr, no. S větrem nic nenadělám a ne, nekoupím si větrnou ochranu. Že bych tady běhal jak to trouba s chlupatou kamerou. Hele, tohle, jako oni všechny ty bazény vypadají stejně, ale tohle vypadá trošičku jinak stejně než tam ty, ne. Tohle je slušný docela. Ale tohle je slušný, to jo. Tady mají normálně boxerský ring a gym. Na výletní lodi. To je paráda tohleto. Jako, to je geniální tohle. Tady na lodi některé věci neřešej, ale tak jako, tady to berou všichni tak na pohodu. To. Ale ty výhledy, jo, to je, tohle prostě, jako sorry, tohle je dobrý. Jo, těžko to nazvat jinak. Ale to je přesně to, co jsem říkal, jo, že když chcete jezdit na lodích nebo tak, tak hrozně záleží na výběru na lodní společnosti. A prostě Virgin je adult only, to znamená žádný děti. No a je dělaný víceméně jako na takovýhle jako cool luxury. Což znamená, že to vypadá dost dobře a přitom jako vlastně všechny věci tady jsou na pohodu totálně. No a jsem na 17. palubě, úplně nahoře. Takový panorámata tady jsou, no. Já se fakt omlouvám za ten vítr, jestli to dělá bordel, ale prostě jako nechci tady nosit velký rig. Tohle je fakt prima. Takhle vypadá loď, přístav. Ale musím říct, dobře, zatím jsem ty lidi v lodě viděl asi 4, ale tato jako je úplně jinak stavěna. A modlete se, aby bylo možné buď fotit nebo natáčet při behind the scenes tour. Takže jsem se právě bavil jako jak se tomu říká, no ten mega rockstar agent Butler v podstatě, že jo, a hned nám bukli prohlídku prostě zákulisí a kapitánskýho můstku a tak, takže jestli to dobře dopadne, tak se podíváme i na to, jak vlastně tato loď funguje a srovnáme to s tou Indy tehda. No přátelé, tady výhled zase na to, na další jako menší bazén s barem. Jo a zase prostě všude, hele, fitka, jo, boxerský pytle, všechny tady ty věci, to je naprosto úžasný, jo. Tohle je vlastně celý tady ta část té lodi, je fitness, jo, různý ty zumby a jogy a tak. Jo. A když se podívá člověk na ten jako deck plan, tak vlastně třetina té lodi je fakt jako, nebo třetina té horní paluby je vlastně jako plovoucí fitko. To je něco neuvěřitelného. Komu by, přátelé, nestačily ty běžné poštulovací mašiny, tak ten si může tady to dát hezky posilování nahoru, dolů a nahoru a dolů. A nahoru a dolů. Takže já teďka běžím z 15. patra do nějakého kolikátýho, 8. 7. No a přátelé, prosím pěkně, jsme na sedmičce, což je ta jako jídelná chlastárna a tak podobně. DJ jede vibe tady. Jo. To se dá tohleto. Tady mražený majk. Pěkný, no. Hele, ona je paráda, že teďka vlastně tady nikdo není. Jo, protože, že jo, my jsme bordovali do těch jako rockstarů někdy 1.30 a ostatní lidi bordujou tak, já nevím, kolem od 3 do 5. Jo. Což znamená, že je ideální čas na to jít na pizzu. Přátelé, tohle to přesně je to, co jsem chtěl slyšet. Jako, v rámci mého balíčku a mé kajuty mám neomezený přísun zdarma Red Bullu. A mají jich tady několik palet, takže myslím si, že jako na ty 2 dny to stačit bude. Ale lodní jídlo ideální, ne? Pizza a Red Bull. Já si myslím, že dobrý. Ta pizza je dobrá, to je fakt jako jo. Jinak tady je zajímavý, tady se, že jo, nastupuje na loď. Kdo viděl ty předchozí videa, prostě s těma davama lidí a tak, tak tady je to opravdu jako vyloženě v hodně ležérním tempu. Protože on ten terminál sám o sobě je malinkatej, že jo, tady, protože tady vlastně tak jo, tohle není žádné jako mega cruise ship port. Jo. Takže oni to udělají tak, že opravdu ty lidi rozdělili po časových slotech. No a pouští je tam, no jo, takhle vlastně krátce jeden po druhém.
žádný tlačenice, všechno na pohodu, všichni jsou hodní, tady lidi na palubě. To ty výtahy nasvícený. Tak, jo, já bych řekl, jak co, ale to, hele, 15, jsme doma. Ahoj, sail. Ale na kolika lodích máte houpačku, jako, jo. Vlastně ono to bude dobrý, protože až bude to vlnobití, tak tohle to nebude houpačka, ale to bude nehoupačka, protože houpat se bude ta loď. A vlastně tohle to bude furt stejně. Takže teďka si užijte, teďka je to skutečná houpačka. Já jsem schválně zkusím vlíct, jestli bude vlnobití. Aby jsme mohli říkat, že to je inverzní houpačka. No a takhle to vypadá s výhledem. Je paráda tohleto, ne? No. Ale přátelé, jako já mám hroznou radost, protože prostě já jsem o tom Virginu a o těch jejich lodích slyšel hrozně moc. Jo, a když jsem konečně na to poprvé. Je to dobrý, jo. A zase říkám, slyšíte to, neslyšíte, prostě tady nejsou děti, tady jako jsem se může až od 18 let. Takže vlastně to je celá loď bez dětí, to je geniální. A za půl hodiny je to ten bezpečnostní drill, což znamená, že bude muset jít do 7. na Master Station D a říct dobrý den, my jsme na Dčko tady. Oni si nás odškrtnou a neptají se, umíte používat plovací vestu? My říkáme, umíme, ale zároveň víme, že tady v těch vodách je asi 15 000 žraloků, takže je to jedno. To na lodi už začíná být docela plno. Já se fakt ještě jednou omluvám za ten vítr. Snad to bude dobrý teďka, ale to... Teďka jsem to na nějaký, ježiš, to je 7. paluba. Záchranný čluny. Fakt se strašně líbí, jak oni jsou fungonový, jo. Ta loď, kdy ona vyplula? Někdy v březnu. No, teďka je prosinec, 9 měsíců, ale oni ještě mezi tím dělali nějaký přesuny a tak. No. Jo, tohle je paráda. Správná mechanizace taková. No a kdyby mě snad nestačila zásoba vinylů, který mám na pokoji, tak tady si můžu jako v lodní gramotéce půjčit ještě další. Jako některé věci, co tu mají, jsou zajímavé, no. Hele, Essential, Bob Dylan, Beatles, Wu-Tang, tyhle. Hits to the Head, Elvis, Bruce Springsteen, Lady Gaga. No, tohle mě přijde dobrý, hele, jako na kolika lodích tohle to najdete. Jestli mě něco baví, tak to, že tady vlastně člověk má plnou kontrolu nad tím, co se děje. Jo, aha, zaplo se to dobře. Jasně, tady si zapnu vanity, co jsou tamhle ty, ambient, to mě rozsvítí teďka všechno. Jo, a takhle vypnu, zapnu ceilingy, jasně, ale to je dobrý tohleto. Záclony, rozhrnout, zhrnout, perfektní. A noc a den. Přátelé, pojďme se podívat trošičku víc na to, co tu je teda to za muziku, co mě sem dali. Hele, Sex Pistols, u mě dobrý. Tohle nevím, co je, to je Waves Rush In. Jsou nějaký cajdáky. Miss Education Lauryn Hill. To taky nevím, co je. Vůbec nevím. Tyjo, Daft Punk, hele, tak to může být, ne? Co tady mají od nich? Jo, ano. Ano, ano, jako dá se. Jo, harder, better, faster, stronger. Memory. Burger, nuggets, nuggets, burger. Kdo jste to video viděl, určitě víte. No, každopádně, kdo mě znáte, chápete, že tohle je asi problém, že jo? Protože jako tady ta muzika, sice si ji pustit můžu, ale... jako jo, dobrý, to je Daft Punk v pohodě, Sex Pistols skvělý, že jo? Ale není to ono. Jenže já jsem věděl, že tady ten gramec bude, že jo? To znamená, já jsem si přivez z domova. Přátelé, Petr Kotwald, Gejzír, ze kdy to je? To je ta nová verze, myslím, to je z 89-90. No a samozřejmě, kdybych chtěl něco klasičtějšího, tak je to senzace. Kroky Františka Janečka, tyjo, podívejte se na ně, hele, to je věc. Iveta, Markéta, Pepík Melenů, jo, junior, Pavel Horňák. A tohleto, přátelé, prosím pěkně, je z roku 1986, jo. Je fakt, oni se tam tváří jako 1986.
Takže já si myslím, že co se týče hudby, tak jsme zásobeni naprosto dokonale. Už je to tak, budem rokovat, zpívat, hrát a usmívat se bez ohledu na oba zemi, co jsme tu, přejem život. Jsou tu kolem prýma lidi, co se vlastně v Brně vidí. Už je to tak, budem rokovat, zpívat, hrát a radovat se bez rozdílu generace, svět si moc přál, mít svůj festival. Jo, přátelé, tohle je trochu jiný, no. Tohle je trošičku jiná akce, no. Já radši zalezu sem, kde je trošičku klid. No ale důvod, proč tady takhle juká, je jednoduchý, že jo, za chvilku odplouváme. Takže se slaví odplutí, no. Hele, šampus. Zábava, DJové. Jako je fakt, že to je masovka, no? Takže ten šampus není nic moc. To je to obyčejný moet. Ale takhle tohle to stačí bohatě. Doufám, že tady je to teďka trošku stíněný od toho větru, ale fouká fakt jako dost nepříjemně. A tady myslím, že za chvilku jako krásně bude vidět podstata problému. Protože už teďka se to docela klepe. Ale my jsme přitom jako v hodně chráněném zálivu. Jo, a teď samozřejmě bude otázka, co se stane, až vyjedeme na to volné moře. Protože tady ta část, že jo, ten Passout průliv, nebo jak se tomu říká, tak tomu se říká Roaring Forties. Nebo je prostě jako 40. stupeň jižní šířky, kde jako opravdu ten vítr zve a všechno dělá. A koukal jsem na předpověď a nevypadá to dobře. Jako je tam varování nějaký pro malý plavidla, což my teda malý plavidlo nejsme, že? To nemá jakých 110 000 tun výtlak. Jako a trošku jako letadlovka. Ale evidentně asi to nebude hezký, no, do čeho půjeme, no, ale zase jako na týhle lodi docela proč ne. Asi na nějaký malý rybářský bych tam fakt jako pout nechtěl tentokrát. Stává už se takovou milou tradicí, že na každý lodi, na který sem jako zajdu do italské restaurace. Tak na Virgin se jmenuje Extra Virgin. A popravdě řečeno to menu bylo tak dlouhý a tak bohatý, jo, že jako pětichodovou večeři bych asi nedal. Takže jsem si to zkrátil tak jako na nějaký decentní 3-4 chody. Tohle to je prosím pěkně předkrm, to jsou jako italské, jak se tomu říká, masové kuličky. Nevím, jestli tak dobrý jako ty IKEA kuličky, které jsem jedl ve Švédsku v IKEA, ale vypadají taky pěkně. Jsme docela blízko od hladiny. Jo, většinou ty restaurace jsou mnohem vejš. Podle mě, když je jako hodně velká bouřka, tak to se musí normálně již plouchat. No a přátelé, jako hlavní chod, taková nějaká pasta, no. Já jsem zapomněl, co jsem si to objednal, ale vypadá to krásně, voní to ještě líp. Jako fakt pohoda. Přátelé, tak jsem si dal zmrzlinu a servírovali mě to tady na krásném takovém stolku. Chocolate chip and almond, please. No. Já bych řekl, přátelé, že to je kostka ve skluzu, ale to je spíš prostě, no, tady mě udělají zmrzlinu, jakou chci. Jsou hrozně hodný na mě tady. A zalitý espresem, abych nemusel si dávat espresso k tomu. Tak pěkný. Fantastická šlehačka. Přátelé, tak takhle vypadá zmrzlina na lodi. Pro milovníky vlnobytí mám příznivou zprávu, protože tohle, co vidíte, je konec zálivu a tamhle zatím už bude Bass Strait, já nevím, jak se to řekne správně česky, ale tam už budou ty vlny. Takže je to přesně akorát tak dojíst, dopít a bude veselo. Ale co to je to? Jo, aha, to je pilot, já jsem se lek. Takhle nějak přepadávají totiž ty somalský piráti, jo, ty velký plavidla. Jo, jasně, ale to je pilot. Počkej, nabíral on tady toho pilota, nebo ne?
protože podle mě on musel být nahoře pilota, který tam, který ho vlastně vyvede z toho přístavu a pak těma dveřma speciálníma na boku lodi on nastoupí na tady tu loď a že jo, jedou zpátky s tím pilotem. No vida, hele, pilota nabrali, čau, ahoj a jede domů. To je mazec. Já mám rád takovýhle jako netradiční zážitky. Jo, přesně, prostě minule byla helikoptéra a teďka byl prostě, jo, somalský piráti a tak. Dobrý. Hele, k tanci a poslechu. Hraje Clash. Když nebude nic slyšet, tak já budu zvát. Ale sledujte, co dělá ten bazén. Plnovití bazénu. Vychr tady. To je ta anténa tamhle, to je ostrý. To je fakt hustý tohleto. Příšerná kosa. A fakt jako ta lojce krma, jako kymácí, jak to. Jo, hele, to slyšíte, tu vychřici, až sem. Jo, hele, hele, ten kouř. To je mazec tohle. To je mazec tohleto. No a přátelé, tohle je takový jako večerní nasvícení kajuty. Já musím říct, že tohle to mě fakt baví, teda nebaví mě to, že jako tady tak, vy to nevidíte, protože ta kamera je stabilizovaná, ale jako já se tady opravdu jako kymácím docela, jo, takže, no tohle, to k tomu patří, jo, hele, to je krásně vidět na těch dveřích, jak se to, jo, jak prostě ze strany na stranu se komíhají, no, ale tohle je prostě dobrý. Jo, jako říkám, to, ten Virgin, to je úplně, úplně někde jinde, no. Přátelé, kdybyste nevěděli, co je tohle, jak to je lodní divadlo. A tady se nesedí, tady se stojí. A to představení bude všude kolem. To je paráda, tohleto. Ale je to něco mezi Kvaskou a Mad Maxem. Tohle dělala Vondráčková v Masce. Z Masky jdeme trošičku tyhle do Daft Punk jako. Na tu Persepolu, já jsem se fakt jako těšil, že jo. Asi víte, že já nejsem moc velký milovník kultury, ale že jo, já jsem v podstatě, že jo, o Virgin slyšel, že vlastně veškerý ty jejich show jsou jiný, že zapojujou do toho publikum a tak. Tohle bylo jako hodně solidní. Jako o ty akrobaty jsem měl občas strach, jo, když tam skákali prostě některý ty. Bylo vidět na jednom dvou saltech, že to zachraňovali, jo, že místo na nohy šli na záda a tak. Ale jako opravdu respekt, jo, když prostě zvážeš, ta loď se tady prostě kymácí strašlivým způsobem. To je fakt jako parádní představení. Hele, myslím si, že jako kdo je na takovýhle věci, tak opravdu, jak bych to řekl, no, jinde než na Virginu tady to neuvidí. A ono se říká, že nejlepší představení má Royal Caribbean, ale tam jsou to jako spíš broadwayský muzikály, že se sedí a tak. Tohle je opravdu jako full immersion. No. Jinak pro divadelní recenzenty začalo to tak jako, ježišišmarja, jak bych to popsal, no tak jako decentně, pak z toho byla jako opravdu jako Kvaska s Mad Maxem, trošičku do Eurovize, no Cirkus Humberto a skončilo to diskotékou, no a ještě ta rapová bitva tam byla, no takže takový pelmel. Ale velmi příjemný pelmel. Přátelé, já vám přeju dobré ráno. A mám pro vás takovou speciální věc, že my jsme právě připluli do Tasmanie, do městečka Burnie. A jak jsem říkal, že jako Melbourne je jeden z nejhezčích přístavů, teďka vám ukážu opačný protipol. Vítejte v Burnie.
Ty jo. Tak sem, že jo, výletní lodě v zásadě moc nejezdí, jo. Teď už že tady jsme se objevili, to je jako docela takový UFO. Jo, ale není to tu hezký, to vedle nějakýho štěrku. No. A tady jako v zásadě nic není, jo. To je jako... Tady prostě žije, já nevím, tisíc lidí, nebo asi ne tisíc, jako pár tisíc lidí, no, jako to. A teďka jsem prostě přijela tady ta šílená loď. No. Ale je tu nádherně. Jo, je to zapadáko, jsme tu prostě mezi kontejnerama a tak, ale jako líbí se mě to moc. Přátelé, teďka je takový to klasický dilema, že něco před 9 ráno. Kam jít na jídlo? A u Virginu to není tak, že by tady byla jedna jako centrální jídelna, kam by se dalo furt chodit. A tady je strašná fůra restaurací. Jo, takže hele, kam se dá jít teďka? Na sendviče, na ramen, na sladké věci, na burgery, do American Dineru, Daily Mix, to jsou nějaké jako zdravé věci, japonský benta, Mexiko, pekárna. No a zavřený jsou takový ty klasický ty jako obědový a večeřový restaurace. Jo, tohle mě přijde jako hodně, hodně slušný. No. A dobrý je, že to je všechno na 15. Což znamená, že to máme přímo tady vlastně u nás. Hele, tady je teďka šílený jako našlapáno lidma a tak. Ten koncept vlastně toho jídla tady, no, jak jsem říkal, tady není v podstatě ten main dining hall. Takže jo, tady je jako prostor, kde se dá posadit a kolem něj, já bych to přirovnal, jak jsou v nákupních centrech takový ty food courts, jo. Že člověk může dát cokoliv chce a tak. Mně to přijde strašně jako velice příjemnější než, a se omlouvám, po ránu fakt jako už mě to česky nejde. Přijde mě to mnohem příjemnější než prostě takový ty klasický velký bufety a tak, kde se ty lidi přetlačujou a to. No. Takže jsem si dal ty borůvkové palačinky. No. A tady je všechno, hele, tady je japonská prostě pekárna, americká, tohleto. Thank you very much. Tak přátelé, je na čase vystoupit z lodi. Tady to jsou správně improvizovaný, jako tyhle ty. To je věc. Zase omlouvám se za vítr, ale tady to jinak nejde v této části světa, jo. Typa. No. A jsme uprostřed kontejnerů tady. To je paráda. Jste to viděli na vlastní oči, přátelé? Starostka Bernie vítá osobně každý autobus. A připravili tady různý programy, takže tady udělali vánoční trhy. Jo, říká, že musíme určitě na pláž a muzeum tady je nějaký super a ta. Jak se tomu říká? Whisky distillery. Přeložíte si sami ve svém volném čase. Tyba, tohle je fakt jako dobrý. Tohle mě hodně baví, tohleto. Poznávání krás Bernie. Já nevím, k čemu bych to přirovnal, jo. Je to opravdu jako... Protože tohle, to Bernie je krásný všechno, ale je to samozřejmě prostě větší vesnice taková. No. Takže je to takový, to se nedá přirovnat. No. Představte si, že jste prostě jako v Čechách, půlka Čech je moře. Vy přijedete prostě s cruise shipem, já nevím, do Uherského Hradiště, nebo ne, do starého města Uherského Hradiště. No. A teďka se tady snažíte něco najít. A jsou tu hezký věci. Jo, jako asi se tady žije docela jako slušně. Teďka jsme na něčem, což je vlastně jako ta hlavní obchodní třída tady. A já si myslím, že když půjdu teďka rovně, tak dojdu na pláž.
Ale přátelé, jak bych tu Tasmánii popsal? Mě to strašně moc pod nebem všem, samozřejmě ne architekturou, jo? Ale pod nebem prostě, jo, jak to tady to, ten vítr, jak tu fouká, tak mě to hrozně moc připomíná Irsko. Plášť. Dneska je jako slušná kosa, tak já nevím. Kolik může být? Tak 15 stupňů. Ta lidi ještě normálně tady. Kratí asi tričko s krátkým rukávem a to. Ale přesně, to je Irsko, přesně. Hele, hurá do vody, děcka. Jo. Přiznám se, tohle mě trošičku mrzí, protože tady na té pláži a tamhle takhle v okolí, oni mají normálně čutňáky, že jo, tady. Jenže problém je, že oni jsou vidět hlavně v noci. No a tady je krásný pohled vlastně přes tady tu zátoku na přístav. Já nevím, jestli to na tom videu bude vidět. Jo, ale přesně jak jsem říkal, tady to, jo, tohle městečko vlastně sem jezdí přívozy. Tamhle krásně vidět, že zrovna vykládají přívoz, ale jako tady ty obrovský prostě výletní lodě sem nikdy, vlastně sem skoro nikdy nezajíždějí. Jo, takže jo, tady je krásně vidět, že vlastně ta loď je větší než cokoliv kolem. Ale jo, lidi nejsou naštvaný, pro lidi je to spíš událost, protože zas, jo, kdy se tady zastaví prostě něco takového. A zvlášť ta krásná prostě Resilient Lady, ono jako vypadá opravdu dobře ta loď, jak je nová, prostě krásný design dělaný a tak. A tady v tom jako chroští a takovejhle jako těch jsou ty čutňáčí hnízda. A přesně jak jsem říkal, jo, prostě oni ty velký tučňáci jsou teďka na moři a přijdou sem vlastně zpátky, až když bude tma. Tady mají všude možně schovaný ty svoje mláďata. Je to zajímavý, vlastně člověk si pak až teprve uvědomí, že jo, jako vlastně za ním je kus ostrova, pak už vlastně jenom Antarktida. No. Tady jsme fakt na konci světa. No. Tady je krásně vidět, jak toto. Takže v zimě budujou hnízda, na jaře nakladou vajíčka. Takhle. A přesně v létě krmějí mláďata. No a na podzim přepeřujou. No přesně, jako jo, tady všude píšou, že vlastně jako čupňáci jsou strašně, jo, že prostě jo, dost se bojí, prostě tak, takže reagují na sebe menší pohyb. To znamená, všechny tady ty prostě jako pozorovatelny mají jenom takovýhle úzký štěrbiny, to je pomalu jako kulometní hnízdo. Přátelé, já vím, že ono to tady padá jako hezky a tak, ale tady na té mapě vidět, že jsme fakt jako na úplném konci světa. Jo. Dál už není nic a kdybyste jeli ještě to trošičku níž, tak tam bude Brno. No a tady je krásně vidět, no, že opravdu jako Brny udělali různý akce pro ty lidi z lodí. No, paráda, no. Ono je to docela dobrý, že jo, protože přes den vlastně nemají ty autobusy co dělat. Jo, či už není špička tak, takže zrekvírovali vlastně autobusy tady místního dopravního podniku, aby vozili lidi od lodí sem a zase zpátky. No, tak tady tím se vystupuje a tady tím se nastupuje o palubu níž. Hele, ta loď ale je úžasná, jo. Já vím, že prostě lidem, kteří to vidí takhle, říkají, to je všechno stejný, není. Hele, tato loď je jiná úplně a je to opravdu mazec. A přátelé, návrat zpátky na loď na odpolední program. Bude dobrý tohle. Druhá snídaně v bufetu. Teď už je tady výrazně méně lidí, jo. Ale tohle je prostě skvělý koncept. Jo, japonský, korejský, prostě americký, všechno možný. Teď to zrovna překto, teď dost těch stánků má od 11 do 12 pauzu a připravujou se na obědovej servis. Hele, ale ty stoly, jo. Nabíječky prostě, všechno. Jako, já jsem se o tom teďka bavil s pár lidma tam, že jo, venku, když jsme čekali na ty transfery a tak. A všichni říkají, že prostě ta Resilient Lady, anebo vlastně celý jako ty Lady Class Ship u Virginu jsou úplně jiný.
A jak říkám, jako jenom to potvrzuje to, co vždycky říkám, že když chcete jezdit prostě jo, někam, tak důležitý je vybrat si tu společnost, která vám vyhovuje, protože jo, já vím, že zvenku ty lodě vypadají všechny stejně pro jako nezasvěcený, ale vevnitř jsou úplně jiný, ten typ servisu je úplně jiný, jo, a celá ta atmosféra na té lodě je úplně jiná. Já musím za sebe říct, že pro mě zatím tady to jako o jednu, dvě třídy úplně jinde oproti těm, co. Jo, Royal Caribbean nejsou špatný, ani tak Costa, ani ten Karneval, ale prostě tohle je jinde a jako ten styl mě strašně moc vyhovuje. No, že podívejte na to tady kolem, jo. Prostě. A jako tohle jim na lodi jako takovou druhou snídaně, no. A koukám, mimochodem tohle není štěrk, tohle je nějaký dřevěná drť, nebo jak se tomu říká. No. Jinak říkali, my jsme se pak bavili i se starostkou a tak, a říkali, že každý rok tak 40 lidí sem přijede, cruise shipovej. Že jo, nechtěj z toho dělat jako, že by na tomto město stálo, ale zároveň už je to docela zajímavý počet, aby se jim vyplatilo tady různě otevírat věci. Trošičku z toho opravdu dělají to Irsko, protože říkají, že teďka jako spousta jo, míst, já nevím, prostě vinic, ale hlavně jako, že jo, palíren, ať už na gin, nebo na whisky, nebo tak, je tady všude kolem. Ale myslím, že kousek dál zrovna jedna je. Jo, opravdu krásný a jo, Tasmanie je za mě super, no, akorát jsme teda na konci světa. Lodní pekárna se změnila na oběd na lodní cukrárnu. Tohle je pak jako naprosto dokonalý, podívejte na to. Pekárna ještě pořád funguje trošičku, ale ta cukrárna je opravdu pastva pro oči. No hele, tady už jedou hamburgery zase, snídaně po celý den. To je paráda. No. A nanuky a šampus, no. Hele, tohle je prostě dobrý, jako. Tady mají benta, ale benta budou až odpoledne asi, no. Hele, přátelé, já jsem si nemohl pomoct, ale ono to vypadá tak, jo, prostě to. Já jsem nadšenej, no. Hele, kde jinde můžete prostě přijít takhle a dát si prostě japonský udon. A k tomu takovýhle úžasný věci, no. To je. A pro ty z vás, kteří vidějí video z lodi poprvé, tohle je samozřejmě kompletně v ceně. Já toho můžu sníst, kolik chci. Ale já nemůžu se tady nacpat, že jo? Protože co mám v ceně, jsou taky neomezená konzumace Red Bullů. A to by byla škoda si nenechat místo. Tohle to je unikátní možnost. Pustili mě na můstek. Tady jsem vlastně na jednom, já se nevím, jak se to řekne česky, no, prostě tyhle výčnělky. Že tady je vlastně kompletní ovládání lodi. Tady člověk dělá směr, nebo nastavuje ty azipody, čeho, kterým směrem a tak. Tady jsou thrusty. Jo, veškerý věc je ovládání lodi, mapy, tamhle radar. Tamhle ta věc malinkatá, to je ovládání autopilota. No a tady samozřejmě základní údaje motorů, všechny kamery, manévrování. To je paráda. No a kdyby někdo se chtěl podívat dolů, tak se může podívat i dolů tady. Jo. To je mazec. Já musím říct, že ve srovnání třeba s tou Independence of the Seas, tady to je mnohem, mnohem modernější. Jo. A samozřejmě tady to je přesně duplikovaný na té druhé straně. So if we want to move the ship backwards, which we're going to do very soon this afternoon, Archer, we're going to bring those ports 180 degrees and this will pull the ship backwards. Okay? The same thing will happen if for any reason we need to stop the ship in the middle of the ocean if we see some immediate danger. No, takhle vypadá vlastně schéma ovládání ty lodi, že ty dva azipody a thrustery, takže mají vlastně plnou kontrolu ve 360 stupních. Tohle je zajímavá věc, tohle je ovládání lodních stabilizátorů. A oni říkají, že když je normální moře, tak je nepoužívají. Používají je vyloženě, když jako je to hodně rozvolněný, protože když jsou vlastně aktivovaný, jsou takový jako v podstatě křídla, tak můžou zpomalit loď až o jeden uzel. Jasně, tady zprávy z Velína. Elektrický generátory, na kolik jedeme? Jasně. Voda,
všechno. Jo. Jo, to jsou water discharge, jasně. To je na environmental compliance. Všechno na water. Lift alarmy. Bezpečnostní centrum, prosím, pěkně lodě. To je mazec tohle. Sailors drill that we conducted yesterday when you embarked the ship in Melbourne. Every kind of emergency is going to be dealt and responded from this part of the ship. Tamhle to je krásná ta, to jsou vodotěsné přepážky. To je úžasná věc. Yes. A tohle je systém, který vlastně, kde si člověk může dát interaktivně úplně všechny alarmy, kamery, všechno. Tohle je věc, kde máš naprostý přehled o všem, co se děje. Tohle to je výhled vlastně od kapitána. No. Jo. V podstatě ty, jako ty ovládací prvky jsou, jo, všude jako, tam jsou podobný jako tady, tam jsou podobný jako tam. Je všechno dobrý. Osobně se mi líbí spíš ten emergency room. Jo, tady zase vodotěsní přepážky, takže než vyplujeme, oni všechny budou muset zavřít. A jakmile to bude zelený, tak můžeme plout. Znáte z Titanicu? Tak jo, přátelé. A návrat hezky. Zase zpátky do bezpečí kajuty z toho, z prohlídky můstku. Je to, já se furt ještě neumím. Hele, snažím se naučit otvírat. Aspoň to vidíte z první ruky. Ach, konečně. Tu kajutu, to ne, bylo to dobrý, jo, ale popravdě řečeno, trošičku mě mrzí, že nám neukázali strojovnu a takovýhle věci, jo. Ale to je krásný a ty ovládací prvky, všechno, to je funglovka, nádherný. Přátelé, já tak jako se začínám nudit lehce, tak zjišťuju ještě, kam jsem vás nevzal. Protože jako ty deky, kde se něco děje, v zásadě jsou, jo, 4 vnitřní a 2 vnější. Že 5, 6, 7 a 15. Já jsem teďka na 14. A já si myslím, že to, půjdeme se podívat na 7, protože na 7 je arcade room. S videohrama a tak. A já si myslím, že jak jako vidíte, že tato loď je opravdu trošičku jiná. Že tam by to mohlo být docela dobrý, že by to mohlo být lepší než ty ostatní arcade roomy. Tak jo, 12, ještě 5 pater. Ale jako musím říct, opravdu ze všech těch lodí tohle mě baví nejvíc. Jo, teďka nám za náma byly to právě jako ta paní naše agentka, která se u nás stará tady, říká nám, tak co zítra, prostě to, máte připravený auto na 9.30, to znamená v 9.15 za váma přijdu, odvedu vás dolů, prostě a budou lidi prostě s vaším jménem, vezmou vás a tak. Jo, je to dobrý. Ano, samozřejmě, hele, já vám to ukážu tady, jo. Protože on Virgin má samozřejmě jako různý ty, že jo, různý a různý úrovně VIP, takže tady teďka, co jsme, já nevím, jo, 14, vlastně my jsme na 15, 14 pod náma jsou Rockstar Quarters a my máme ty Mega Rockstar Quarters, což je tuším 15 kajut na té lodi. Jo, takže o nás se starají opravdu dobře, ale i když má člověk ty normální, jo, tak pořád jako to je strašně fajn. Jo. No a já jdu semhle do 7 na Arcade, takže ještě 3 patra. Ale je zajímavý, že člověk prostě může udělat jako výletní loď tak, aby nevypadala jak svítící Matějská. Ale tohle prostě... Ano, já chápu, že to jako není. Že to nevypadá jako výletní loď, jo, ale prostě celý tady ten design a tak jako... Baví mě to víc než ty různý Eichhuhutrala a diskotéky. No. I když Eichhuhutrala a diskotéky, dneska vám ukážeme to. Jak vypadá tady hudební klub na palubě. Jinak hele, tady vstup do divadla, ale to je do divadla na balkon, protože jsme v 7. Grupí, to je karaoke klub. A teďka vlastně projdeme tady tudy, někudy. A skrz ty společný prostory. Tohle to znáte, tohle to je Shampoo's Bar. Teda Shampoo's, no moje, ta je tak jako, hele, v rámci možností člověk nemůže chtít jako zázraky, že? Jo, tohle je pravda, no. Vyhrálo to nejlepší novou cruise ship 2023. Tyjo. No. Byli s nimi v Sydney. Paráda.
Jo, ale jak říkám prostě, ono je to jako decentní, že se prostě na člověka to jako neto. Jo, prostě nebliká tak, ale vlastně když se prochází tady těma společnýma prostorama. Jo. Já nevím, srovnejte to právě třeba s tou kostou Diadéma, nebo i s tím Carnival Radiance, jo. Prostě, jo, když si to vemete, že takovýhle schodiště oni tam měli taky, že jo, ale tam všude byly blikátka a hrálo něco a tak. Jo, tady je to prostě decentní. Tamhle jako, ano, může být pan DJ, tady si člověk poslechne jako vinily. No. A jinak jako na pohodu, no. Hele, model lodi, jdem se podívat. To je opravdu takový trošku Ferrari, no. Tady nahoře je ta síť, kde jsem se bál. A tady dole pak je... Já bych vlastně nespadnul dolů do vody, já bych spadnul dolů tam lidem na stoli v té restauraci. Ale to je fakt paráda. Kolik to má? No, nějaký 110 tisíc výtlak, což je podobný jako... Myslím si, že to bylo podobný jako ta loď tý kost, ne, toho karnevalu. Ale v plný konfiguraci jenom 2770, že tam to bylo nějaký 3600. Takže je vidět, že tady prostě na jako jednoho člověka je mnohem víc tonáže, mnohem víc místa. Je to vidět, že ty lidi jako se docela rozprostřou, protože i když je teďka kosa a nahoře na palubě vlastně za stolik lidí není, tak jako dobrý. A příznivá zpráva, vypluli jsme. Jo, no to je tak jako dobře udělaný. A teďka není moře rozbouřený, jo. Tamhle je vidět, že jo, přívoz, co sem jede, nebo trajekt, nebo jak se tomu říká. No, my odjíždíme. Lidi z balkónu koukají. Tyjo. No, tamhle jsme byli na tom můstku. Tamhle nějaký ten lodní důstojník kouká, jestli jako se odjíždí z pořádku, nebo ne. No a kdybyste nevěděli, co je tohleto, tak tohle prosím pěkně jako decentní lodní hospoda. Co tu mají dobrého? Ty blá, oni nemají pivo. Nemají pivo, no, co se dá dělat. Tak jako Asahi možná se kvalifikuje jako pivo. Ten Guinness taky možná, dobře. A jo, Guinness je dobrý. Tak jo. Aj, vedle mě zmrzlinárna. Tak, pizzerie. Jo. A já hledám tu arcade. Ta by měla být někde tady, ale nevím, jak se tam člověk dostane do toho. Jo, šipky jsou sem. Takže... Jasně. Lodní taková jako lehce poškavárna. Tady fotografický prostor. Ten si člověk může udělat hezký fotečky. Oh. A jdeme dál. No a prosím pěkně, hrna. Jako tohle je boží. Je to trošičku, ano, pro jako starší a pokročilé. Hele, Space Invaders, Tetris, Mario, starý Donkey Kong. Tyba, Defender. Klasická Daytona, to je nejklasičtější za mnou Daytona. To je úplně ta stará klasická. Hele, jako tohle to je arkáda. Jako tohle mě baví. Já bych vám ukázal, jak se to hraje. Já tady ty staré hry moc neumím. Abyste se mě pak smáli. Co vy byste se mě smáli? Kolegové v práci by se mě smáli, to by bylo horší. Jo. Ale prostě, hele, tohle je klasika, ne? Golden Tee, jak jsme. Tyjo. Daytona, klasický kabinet. Já jsem nadšený, já jsem jako v sedmém nebi tady. Stargate, Marvel, ty vole! Gauntlet. Tak jo, já se omlouvám zase za vítr, ale vezmu vás tady do vejku na záď. Což je takový jako na pohodu bar. No, tady je krásně vidět, tak odplouváme. No. A motory jedou. Necháváme za sebou Bernie. Ten přístav je tamhle mimochodem. Jsme jako udělali takový jako oblouk.
No a jestli to dobře dopadne, tak zítra ráno budeme zase v Melbourne. Hele na to. Já vím, že teďka spousta z vás asi říká, hele, jako loď dobrá, všechno, ale samozřejmě, že jo, otázka za milion budišťáků, nakolik takováhle sranda přijde. Jo. Těžko říct, protože každá ta plavba stojí jinak, že jo, každá ta kajuta stojí jinak. Podle toho, hele, to, co jsem já měl, nemůžete tak brát, že jo, já jsem chtěl tady na tu loď se podívat hlavně, protože jsem o ní slyšel strašně moc, jako zajímavých věcí, je fungulová a tak. No, takže samozřejmě jako mega rockstar si brát nemusíte, že jo, a jako když, i ty normální kajuty, jako tam podle mě, jako ježišišmarja, ať nekecám, jsou to řádově jako stovky dolarů až třeba tisícovka za noc za tu kajutu, no, což si myslím, že podle mě docela jde. No, samozřejmě za ty mega rockstara takhle to jsou násobky, ne, tak jsou Vánoce, ne, tak si člověk musí udělat radost. Jo, ale jak říkám, jako pokud opravdu, hele, tohle to není loď na to, aby člověk jako jel na svoji první plavbu, ne. Pokud chcete na první plavbu, prostě jeďte někam, jo, prostě nějaký karneval, Costa, MSC nebo tak, ale pokud prostě si říkáte, hele, už jsem tohle viděl a chci něco jako sofistikovanějšího, hele, tady zase somálský piráti odjíždějí. Chci něco sofistikovanějšího, chci něco opravdu jako, jo, co už je jako, řekněme, pro starší a pokročilé, tak tohle to vůbec není špatný. Jo, protože zase, oni samozřejmě existují dražší a luxusnější, ty jako cruise companies. Ale tohle to je takové jako prostě luxus, ale ne opulentní, spíš jako nesmírně zábavný. Jo. A to, že tu nejsou žádný garantí, to je něco naprosto úžasného. Zajímavý je to se spolucestujícíma, je to tak 50-50, já nevím, lidi tak jako kolem 30, který sem přišli jako pařit, jo, ale pařit jako relativně, řekněme, sofistikovaně, není to jako, jo, na tom karnevalu, kde by si, jo, prostě všichni šli za levným alkoholem. No a pak to jsou zase naopak jako důchodci 60-letý a tak. A je to zajímavý, protože lidi se jako po té lodi rozprostřou, jo, a vlastně, hele, jo, teďka odplouváme, jo. Vlastně já jsem tu všude sám, protože tady je tolik věcí, kam si sednout, co dělat. A tak jo, prostě tohle je paráda, jako to nebývá na tolik jako lodích. Takže ano, myslím si, že tak jako na třetí, čtvrtou plavbu Virgin Voyages, a oni vlastně všechny ty jako lodě, že jo, jsou velice podobný Virgin Voyages. A určitě bych to doporučil, jo. Jako, je otázka, na jak dlouho, podle mě ty dva dny jsou krátký, ale já neměl víc času, chtěli jsme to zrecenzovat a tak, podívat se. Máme zase krásný výhled na Můstek. No, podle mě tak jako 4-5 dní by bylo ideální. No, zvlášť na ty akce a tak, a to ještě dneska budou dvě docela zajímavé jako kulturní akce. A zase růžový výtah. Masakr tohleto. Ach jo. Tak a zase bazény 15, no. No. Ale jako dá se, si myslím. Hele, jdeme na 16. Pohoda, ne? Chlapci mají štěstí, že se dneska ta loď nekolejbá tolik. Tyjo. Nikdo ani nedejchá napětí. Wow. Já jsem vám slíbil tu inverzní houpačku, že jo? Že já jsem teďka stabilní a houpe se loď. Tohle mě baví. Ale ono to fakt jako funguje, jo? A teďka úplně zastavím. Jo, a sleduj. I když jsem zastavený, jo, žádný prostě odraz nic, tak no, já už se houpu. A tohle by se dobře spalo, já už jako chápu, že na těch plachetnicích oni spali v těch houpacích sítích a bylo to lepší než normálně. Tak přátelé, tohle je večeře, prosím pěkně, to není kulturní představení, teda je to kulturní představení, ale
Tohle je super prostě, podívejte na to. Tak přátelé, tohle je jako, warm-up před večeří. Jo. S tím, že jako vítají nás tady ty performeři, že jo, který včera hráli tu Persefonu. Takže už jsme si tady stihli pokecat s holčinou, co hrála včera tu hlavní roli. Tanečníci jsou tady. Je to dobrý docela. Ale o tomhle to přesně je. Prostě tohleto je opravdu jako signature zábava Virginu. Jo, proto říkám přesně, jak jsem to říkal. Hele. Na první kruz to není dobrý, jo, ale třetí, čtvrtá, když chce člověk něco opravdu speciálního, tak jako Virgin Voyages jsou ideální. Tak je to dobrý. Hele, tohle je pořád ještě večeře. Byli jsme zaúkolovaný pozicí osvětlovače. Je to super, tak zatím jsme, hele, napasovali nějaký takovejhle jako provazovej tenhle. Dělali jsme osvětlovače, dělali jsme spolutanečníky, já to nemohl to natáčet. Ale jak říkají, tohle je prostě jako total immersion. Jo, že vlastně je to večeře, je to show a člověk zároveň tu show dělá. A je to sranda, všichni jsou v pohodě, no. Ale chápu, proč jako hned u dveří, jo, do člověka lejou alkohol a tak. Tohle se za střízlivá asi moc nedá. No a přátelé, takhle vypadá večeře. Tohle je původně jako noční klub. Teďka prostě jenom jinak postavili stolečky a bude se tady servírovat několika chodový menu. Už nám to tady přistává. Pokyn byl, jakmile to přistane, jeste, protože jako to bude strašně rychle za sebou. A za náma show. Přátelé, já to nevidím, co se za mnou děje. Asi se za mnou něco děje. Takže nás odvedli do VIPka. No. To je pořád součást show tady. No. Teďka se všichni tak jako děsíme, co bude dál. No. Jo, ale prostě během show prostě přijde, řekne, a teď jdete všichni se mnou. No, OK, tak jako, proč ne? Přátelé změnili úplně stoly. Takže my jsme tam byli proto, protože se úplně měnilo rozestavení. Přátelé, upozorňuji, že tohle je pořád večeře. Jo. Short Rip přistál. Přátelé, hele, jak bych to popsal? No, bylo to super, ale mám v sobě tak jako hektolitr šumáku a všech možných pití a tak, tam furt nosili nějaký pití. Co? Takže jako teďka správně bych měl mít ještě jednou to samý, ale ještě v tom divadle, co bylo předtím tady. Jmenuje se to Misbehave Show.
Jo, ale představa zase, že tam budou prostě chodit a budou do člověka cpát prostě jako hromady alkoholu. Jo, jako je to dobrý, ale to, když je někdo redbullovej, tak tohle to absolutně jako nemá šanci zvládnout ve zdraví. No. Pak holiday karaoke. Jo, pak zase v tom klubu, co jsme byli teďka, bude jako not your average 80s party, takže tam se budou dít nějaký šílenosti. A podle mě tak jako do 3 do rána to tady pojede. Ale jako popravdě řečeno, asi potřebuji dát pauzu, protože fakt jako to, tohle bylo asi na hraně toho. Bylo to super, jo, ale jak člověk není zvyklý prostě pít a tak, tak jako to asi na hraně toho, co zvládne ještě, tak jako řekněme rozumně, aby tam nedělal někde nějaký prostě alotrie a tak. Hele, ale opravdu musím říct prostě super, jo. Já to pak shrnu třeba zítra nebo tak, ale jako první dojmy. Prostě Virgin Voyages jsou úplně jiný. Jo, dělají to úplně jinak, nejsou tady děti, veškerá zábava je drsná. Jako ano, řekněme to takhle, jo. Vyžaduje to od člověka prostě jistý jako přístup na pohodu a určitou toleranci. Jste konec konců mohli vidět jako během toho představení, že jo. Tam je jedno, jako jestli spolu tančí prostě holka, kluk, dvě holky, dva kluci nebo tak. Já chápu, že někdo by s tím třeba mohl mít problém, jo, ale tady s tím prostě problém nikdo nemá, je to v pohodě, jo. Není to nějak nuceně a tak. Takže jako říkám, za mě dobrý, ale už asi po čtvrtý říkám to, jako na první kruz bych tady to nedával. Jo, ale moje rozhodně oblíbená jako společnost, to je od začátku. Přátelé, tohle jste asi poznali? Já vám přeju dobré ráno s přístavu Melbourne. Hele na to. To? Jo, už dali. Ne, ještě gangway nepřistavili. Ale jo, už hele lidi tam začínají vycházet. Pro nás řekli, že to, že jako auto bude v 9.30 ready. To znamená v 9.15 přijdou a normálně nás vemou dolů. Bez front, bez čekání. Ale prostě tohle je super, hele, krásný den dneska. Proč nebylo celou cestu takhle, jako? Tyjo. Ale jako tohle je dobrý, ne? Tohle je naprostá pohoda. Tak, východ z lodi, no. Vlastně eskorta s náma šla až to, až přímo, že jo, k tomu skenování kartiče. No a teďka by na nás měl zase někdo čekat tady dole. Doufejme. Je. Yeah. To je paráda. No. Hele, fakt super loď. Jako jsem nadšenej. Já musím říct, tohle je jeden asi jako z nejvíc civilizovaných disembarkingů, který jsem dělal jako na lodi. Žádná tlačenice, všichni na pohodu. No. A on ten hlavní nátřesk začne asi tak až za půl hodiny. Fakt paráda, no. Hele, kdyby to bylo dvakrát další, nevadilo by mě to. Třikrát to už by asi bylo jako takový a, ale jako... No, tohle se dá. Tak přátelé, ani to nebolelo a jsme zase na letišti. No. Hele, já se budu opakovat ještě naposledy. Já si myslím, že tahle plavba byla jako absolutně nejlepší za těma, kterých jsem byl. No, ale je to vyloženě o tom osobním stylu, prostě komu co sedne. Jako 100% prostě jako Virgin Voyages můžu doporučit. Dejte si když takhle ty rockstary nebo mega rockstary. Jo. To by je tam docela fajn. No, hele, to by tak bylo všechno. Příště vám zase ukážu úplně jinou plavbu, úplně jiný části světa s úplně jinýma zážitkama. Takže díky za pozornost a příště zase na viděnou.